sometimes it's not enough. Zdravím vás všechny u dalšího The Walking Deadu mě na kanále. Jestliže jste všichni viděli video Thomas dohrál, tak určitě víte, o čem jsem v něm mluvil. Nechci se už zaměřovat tolik na hry, ale samozřejmě slíbil jsem, že The Walking Dead 3 dokončím a taky jsem v něm říkal, že samozřejmě ze začátku ta změna nebude tak patrná, protože nemám patřičné vybavení. Takže ze začátku tady stejně ty hry budou, ale samozřejmě snažím se to nějakým způsobem promíchávat. Nicméně čeká nás poslední epizoda hry The Walking Dead 3 a já se na ní hodně těším, takže se na to asi můžeme vrhnout. Jenom ještě musím zmínit, že já už jsem tady tu epizodu jednou natáčel. Jenomže záznam, nebo aspoň video záznam, se mi uložil tady tím způsobem. Jak si sami můžete povšimnout, je to jenom hnusný, šedivý obraz s trhaným zvukem, nevím ani jak se to sakra povedlo. A ta epizoda, prosím pěkně, nebo respektive celý tady ten záznam má hodinu a půl. Takže celá hodina a půl je jenom takhle šedivýho, hnusného obrazu. Což samozřejmě se nedá vydávat. Takže já jsem se rozhodl, že to udělám maličko jinak, protože se mi uložil aspoň můj hlas. Tudíž já celou epizodu budu natáčet úplně od začátku, pokusím se udělat stejná rozhodnutí, stejné odpovědi, ale samozřejmě už je to skoro měsíc a půl, co já jsem tu epizodu natočil, takže já si vůbec nepamatuju, jak jsem se rozhodoval, samozřejmě pamatuju si jenom to nejdůležitější. Ale pro vás to prakticky vůbec nic neznamená, protože vlastně všechny ty pocity budou takový ty first feeling, protože já použiju záznam toho hlasu, který jsem natáčel vlastně před tím měsícem a půl, jenom záznam z videa bude novej, takže vlastně pro vás, co se těch emocí týče ode mě, to vlastně vůbec nic nemění. Jenom já budu mít trošičku těžší edit, protože to budu muset samozřejmě trošičku posouvat to video a ten zvuk tak, aby to aspoň trošku sedělo. Pojďme na to! Previously on The Walking Dead. Whatever this thing is between us, I want to give it a chance. And I know the fact that David is back in our lives now makes this whole thing a little more complicated. But do you feel the same way? I'm in. All the way. Oh my God, really? Really. Just look what he's done. I had a very interesting conversation with your friend Eleanor last night. Isn't that right, Eleanor? We did. You've put me in a no-win situation here. Both of them deserve to die for their crimes. However, Javi, I'll let you spare one of them. Just one. Trip has to live. Shoot him. Wait! I said Trip should live! No! How about you take David and the rest of your people and just get the hell out? Go to hell, Joan! It's Kate! She's coming for us! Oh, shit! Oh, God! Všichni určitě moc dobře víme, jak skončila poslední epizoda. Kate vlastně nabourala do toho plotu, hodili na ní molotov a ono to auto vybouchlo. Nikdo v podstatě nevíme, jak to vlastně všechno dopadne, nicméně máme tady zase klasickou hlášku, že tato hra závisí na rozhodnutí, které učiníme. A příběh je podle toho taky samozřejmě přizpůsoben. Každopádně, jako na začátku každé epizody, tady máme nejprve flashback a jsme opět u rodiny Javiho. A ještě stále David a všichni jsou tady v pořádku. Je tady dokonce papa, který vlastně ve flashbacku úplně první epizody v podstatě úplně hnedka zemřel, takže jsme si ani nestihli užít. A co to hrajeme? Jo, hrajeme domino. Pětka, takže máme obojí. Tak, to je úplně jedno, co tam hodíme. You're out of the wheel, Javier. Kicked out of baseball. Can't play dominoes. What exactly are you good at again, Javi? At least I can actually play baseball. Slugger.
That's enough, bo. Aj. Tady ho to Chavi pěkně vrátil, protože David mu říkal, že neumíme hrát baseball, neumí hrát domino. V čem je aspoň dobrý? I know you're broke, Javi. You should sit out the next game since we all know I'm going to win. Takže hráli o peníze. Jak papa, tak Javi. Mu dluží $10. Byla to dobrá hra. Is a win. Pay up, little brother. If you can. I'll cover for Javi. Táta to za nás zatáhne. Je správný táta. Poor helpless Javi. Get my wallet, mijo. Keep an eye on him. You don't want him snatching an extra 20 for gas money. It's on the counter. Yeah. Sure, pa. No, dobře. Takže zase si neužijeme moc hry. Pa? What's this? Hey, man, I was reading that. What? What's up? What the fuck is this? None of your business. He has cancer. Má rakovinu. What? Pop, takže Javier really? Našel v peněžence našeho tatínka oznámení o tom, lékařský oznámení o tom, že má rakovinu a zatím nám to nechtěl říkat. Proč to nechtěl říkat? It's the right thing to do. It's my cancer. I get to do whatever I want. You know now. What difference does it make? How bad? It's okay. Jak moc velký stádium to je? How bad is it? You won't have to worry about paying me back that $10. Oh, Jesus fucking Christ, pa. Hey, settle, David. Now. You haven't told mama. And neither will either of you. You hear me? Aha. Mouth shut. That's not okay, pa. You have on po nás chce, aby jsme to ani neřekli mámě. When the time is right, I will. Chce jí to říct sám, ale až bude čas. It's good enough for me. You're gonna need her help with this, pa. Driving you to the doctor, getting prescriptions. Wait, what are your options? Treatment, stuff like that. Chemo, radiation, all that expensive mierda. Great. When do you start? I turned it down. Turned it down? On se ani nebude léčit. You don't get to turn it down. So much money and for všechno je to drahý, jak chemoterapie, tak nějaký ozařování, takže nestojí to za to, hej. Still playing ball. I could have paid for it. I'll pay for it. It's not happening. Save your money. Fuck the money. I can afford it. You can afford it, David. But my pride can't. Let's play another game. You are a fucking coward. A selfish coward. Javi, can you believe this shit? Teď teda na tatínka trošičku hodně vyjel. Sit down. Both of you. You know, I pray for daughters. Every night your mother was pregnant with both of you. Takže papa chtěl, aby z nás byly holčičky, aby měl dcery a ne syny. Anything but a son. Anything but another me. Anything but another hot-headed idiot with his heart in the right place. Anything but another foolhardy. Takže on chtěl prostě něco úplně jiného, než byl on sám. Nechtěl prostě kluka, který by propadl hazardu. Please, papa. Don't give up. Fight. Fight for our name, for our blood, for our family. Please fight. You have to fight, pa. We don't just give up. Any of us. Okay. Okay? Okay. Dobře, promyslí aspoň, že proti tomu bude bojovat. Thank you, pa. Thank you, Javi. Now can we play another game? I'll grab some more beers. Samozřejmě, všichni víme, jak to s ním dopadlo. So, what are you really gonna do? Truth be told, whatever gets your mother off my ass. You think you two were mad at me for keeping secrets? But it's good to see you and David on the same side of things, or a change. I'm gonna be a name carved in stone before you know it, Javier. That'll be me. Letters on a rock that nobody wants to visit. I know you think you're strong enough to handle that alone. And so does your brother. And you're both wrong. You have to take care of each other. You two are all I'll leave behind. Like Gabe and Mariana will be for David.
legacy, Javier. It's all anyone leaves behind. That and their bones. Be brothers before it's too late. That's not too much to ask. One last favor for your old man. Dá se říct, že tohle je vlastně poslední přání našeho tatínka. Přeje si, aby jsme my jakožto Javier byli s Davidem za dobře. Chce, aby jsme byli jako bratři. Aby jsme zkrátka dobře byli aspoň za jedno. Protože dá se říct, že celý svůj život mezi sebou bojovali, celý svůj život se hádali. Tak aspoň bylo pěkný, že pro teď stáli při sobě, byli na jedné straně a tohle by si přáli do budoucna. Protože jak Javi, tak David, to je v podstatě to jediné, co on po sobě zanechá. Že víceméně se z něj stane akorát nápis na kamenu. Někde na hřbitově a to je všechno. No nicméně, pojďme se vrátit do toho dění. Protože já už tady slyším samozřejmě nějaký výbuchy, to znamená jediný. Kate nabourala. A upřímně, hodně mě zajímá, jestli žije nebo ne. No, kvečko, výborně. Někdo nám pomáhá, ne, nepomáhá, střílej po nás doleva, pozor. Musíme uhnout těm kulkám pitomým. Kate tam... Mně přijde, že tam není, že utekla. Ale hodně těžko říct, kve, kve, kve. Tak asi ještě jednou budu muset vystřelit, protože... ten zombík pořád žije. Nebo žije, víte co? Ježíš Maria, to je tak ubohý tohleto. Já teda nevím jak vám, ale mě tady ty akční scénky připadají prostě takový strašně osekaný, nebo... není to už ono jako v té první a druhé sezóně, je znát, že prostě... Telltale Games trošičku zkomerčněli, samozřejmě není se čemu divit. A ty hry vytvářejí i pro ty konzole, i pro mobily a je to zkrátka dobře díky tomu odlehčený a nechtěli si přidávat práci, protože dříve se střílelo tím způsobem, že si člověk musel namířit myší pěkně a zaměřit toho zombíka a vystřelit levým tlačítkem. Hele, v klidu, jo? V klidu. For once and help me find her. What do you think I'm doing? No, Kate je víc důležitá. Já vím, tak pojď mi pomoct najít ty, debile. No ještě abych to dopověděl, tak zkrátka dobře, prostě takový to odlehčený, jenom zmáčkní Ečko, to je úplně o ničem, to je opravdu až šíleně interaktivní. Hej, tohle není Kate, kamaráde. Tohle není Kate. No, jistě. Že by kvé, ano, správně, mačkám. Jo, hele, teď jsem zjistil, že to kvečko vlastně ani mačkat nemusím. Zmáčkl jsem ho dvakrát a bylo. A pozor, David, to všechno vidí. What's the matter with you two? Focus on your surroundings. Ah, vypadá to, že jako asi evidentně to tušil, no. Evidentně to tušil, protože není tak úplně naštvaný a zatím se stará o ty okolnosti a ne vyloženě o jeho soukromí záležitosti. Dobrý, Clementinka naučila něco Gabe'am. Takže se nám klube další románek, jo, další dvojička. Look at them. There's so many. We'll be safer inside. Get in. Tak jo, jdem dovnitř. Ano, a Telltale Games uvádí ve spolupráci se Scoutmite Entertainment The Walking Dead: The New Frontier. That should hold them for now. You put up a good fight out there. Dobře, tohle by mělo udržet. Dad, I'm glad you made it out. John's probably looking for us. No, she isn't. Javi shot her. What? Good riddance.
Ano, ano, Javi zabil Johna. Johan. Everyone started panicking and shooting. Kamaráde, ona si to vymýšlela, zasloužila si to. They're gone because of her. I couldn't trust her to keep her word. We'll never know now. Javi's right. Joan had to go. I would have done it too. That's because you don't mind killing people, do you? Those dead guys, they were your friends. Gabe, that's not fair. No, ale tak není zas úplně pravda. Ano, zabili jsme dva z nich, toho třetího, ne? Ten nejdřív se proti nám obrátil a pak ho zabili oni. You stand up and answer them. David, that's enough. He's not a little boy. He doesn't need that from you. What he needs is to learn to keep his opinions to himself until he understands what the hell he's talking about. I'm trying to protect you, Gabe. No jo. Přesně jak říkal táta. Jejich krev, ta rodina těch Rodriguezů, nebo jak oni se jmenujou, jsou to horký hlavy. A David, to je... To je... To je nádherný příklad toho. Tak co, Gabe, pojď, synku, pomož mu. To on se ptá nás, tyjo, to... Just be careful, buddy. Jenom buď opatrný, jo? Tak, čau, čau. Gabe and I will watch each other's backs. I'll help too. David to trošku chápe, že Javi mu to přebral práci jak manžela, tak otce, ale teď ona je to víceméně pravda, že jo? Celou dobu se Javi o ně musel starat. Teď 4 roky spolu byli, ne? Nebo jak dlouho, sakra? Hey, Clem's with them. It's fine. It's not that. It's... Let's just... I'm all over the place. I need to focus on something. Anything. Just need to focus. On... Whatever. Let's just go upstairs. The further we are from these doors, the happier I'll be. I just want to get as much distance between us and the muertos as I can. Yeah. Yeah, okay. Let's go. Tak jo, tak všichni máme svoji práci. Clementinka tam Gabe od toho Davida, dá se říct, aspoň chrání trošku. Nebo je to relativně aspoň nějaký... This is a fucking nightmare. Rozptýlení a je tady spoustu zraněných lidí. Malí děti. Mami, it's them. To jsou oni, ti, kteří to způsobili. Asi nás nebudou mít moc v lásce. I'm glad Mariana didn't live to see this. To see what her father's become. To see what I've done. Je ráda, že Mariana není tady u toho, aby viděla, co se stalo ze jeho otce. Ale no tak. Kate, come on. We're not monsters. I don't know who we are anymore. But it's not the people she knew. Kolik rodičů je tady bez dětí už a tak dále. No jo, to jsou všechno otázky, ale... Tohle není úplně... Tohle není úplně naše chyba, že jo? Hold, zkrátka dobře, špatný vedení tady toho města si to způsobilo de facto samo. To už je jenom prostě takový řetězec událostí, se dá říct. Alright, Kate. Let's make things right. I don't know if it's actually possible. But I feel a lot better knowing you're there too. No, vidíš. Cítíš se líp, když víš, že to chceme napravit, tak to napravíme, nevadí, nevadí. Není žádný problém. Epizoda 5. From the Glows. Jsou zajímavý intro, to se musí nechat. A doktorka Eleanor. Zrádná to bytost. Trip was my best friend, Javi. He died because of you. Kvůli mě? Já ho chtěl zachránit, ty krávo pitoma. This is all because of Joan. It's on her, not us. I never thought it would be like this. You have to believe that. Everyone from Prescott is dead. Všichni z Prescottu jsou mrtví a já za to snad můžu. Me. Jakoby. Skoro jo, protože pokaždý se snažili zabít nás, ale... Chápeme se, ne? But I can't change it. But you... You've got a lot of nerve showing up here. After the bullshit you pulled. You're unbelievable. Absolutely
unbelievable. Jak se opovažuješ? I've got a lot of nerve. Everything that happened is because of you. This is all your fault. I told you, I wanted you out of my life after what you did to Conrad. Aha, ona se na nás vlastně naštvala po tom, co se stalo, co jsme udělali Konrádovi. Their doctor is barely functioning. No, dobře, jejich doktor je špatný, to víme. Their walls worked. A dokud jsme všechno neposrali, tak jejich zdi aspoň... Ale ano, to je pravda. To... My za to jakoby můžeme, ale... These people will die without me, Javi. I know she... Well, fucked us over. But she's trying to help them. She's trying to make something right. Ano, pomůžeme That's jí. Worth forgiving, right? Ano. She's trying. That counts. Eleanor jako, jestli tady to byla... Maybe she forgot it, but I haven't. Její pokus o to se omluvit nám, taky promineme. A vypadá to, že ano. Víte co, jdeme jí pomoct. Teď tady už se nehraje nám nějaký nepřátelé, přátelé, prostě teď jsme tady všichni lidi. I'm here, handsome. Vernon Rufus. What's wrong with him? Bitten. He's slipping in and out. Ježiš, on je kousnutý, jo. We have to find Ada. We have to find our daughter. It's not right to leave him like this. He's got to be put down. Let them have a minute. It's the least we can do. Y'all get over here. You gotta cut his arm off. It's too far along. I'm sorry. Bullshit. It can work. I've seen it. Do you want his last? Ale znám člověka, co se taky zkusil useknout ruku, když ho kousli a I can't. Vůbec to nepomohlo. Please. I'm begging you. Dobře. I'll try. Hand over that axe. Thank you. Jestliže o to opravdu prosí, tak to zkusíme, usekneme ruku, není problém, mě to bolet nebude. Ale kamaráde, já si myslím, že tohle už je stejně konec. Ježíš Maria, já už to vidím, fuj. Ale jo, nemám rád to. Kdo nemá rád pohled na krev, tak se prosím vás zakryjte očka, protože tohle bude nechuťárna. Tohle si chtěla ženská, ty vole, vidět ho trpět. I told you, he was too far along. The bloodlust didn't help either, I'm sure. I'm sorry. I tried. No nic, udělali jsme, co chtěla, ne? Stejně už to měl za sebou. We're all fucking dead because of you! Hey! Jo, najednou ty! Ty vole! Got my little girl killed! Aha! My whole fucking family killed! Richmond was fine until your stupid ass showed up. We're dead fucking meat, David! Dobře. Might as well take out this asshole while I can. Fern. Shut up! I didn't mean for this to happen. Je mi líto, co jsem provedl. You can apologize for just a second. Stand down. That's an order. Kate, no. Fern, this is all because of me. I caused the explosion. Ale no tak. I killed your daughter. Please, forgive me. It's my fault. Víš co, radši odpust nám oběma. Já věřím tomu, že ty nejseš vrah ženská. No. Ty krávo! You're welcome, Javi. Dead guy. David, what are you doing? This is unacceptable. Did you really need to break her arm? That wasn't necessary. Okay. To si děláš prdel. No! David! Dave! I'm sorry, that was an accident. You were going to kill her. She was going for her gun. Look at her. Gabe, I'm... She can't even stand up. Si děláš, what the hell is wrong with you? It was over the line, Gabe. You're right.
Tak jo, David, ty vole, si to docela podělal. I'm sorry. I didn't mean to do that to you. Všichni se obojí, všichni, absolutně všichni. Why the hell are you all looking at me that way? They're just... They're scared, David. Of what? I'm protecting them. Why are you pointing a gun at us? So I'm all alone. Nejseš sám. Jenom seš prostě horká hlava, hele, jak to říkal papa. Fine then. Oh. You people are on your own. Tak jo, tak to šlo rychle. Paráda. Jestli jsme se takhle zbavili Davida a už to nebude přítěž, tak super. tak jo, tak si s ním půjdeme pokecat. Já věřím tomu, že si teďkom poslechneme pár zajímavostí ohledně románku Kate a Chaviho. Určitě nám samozřejmě taky vytkne to, že jsme přebrali jeho rodinu. A to včetně ženy. Nejenom dětí, ale i ženy. Tak jo, já si myslím, že pro dnešek by to stačilo. Atmosféra na konci tady toho dílu byla, jak si sami všichni můžete všimnout, velmi napjatá. No a vzhledem k tomu, že už mám toho editování docela pokrk, protože 25 minut pořád, tyjo, hledat, kde přesně bych to měl, tyjo. Já vám to klidně ukážu teď, jo. Je to opravdu všechno, to je milimetrová práce, snažil jsem se, aby to opravdu sedělo, tak jenom doufám, abyste to i ocenili, protože teda je to docela makačka, jen co je pravda. Jak je to posunutý, tak snad to všechno sedí a je to, doufám, co nejlíp koukatelný. Já vám zatím moc děkuju za vaše zhlédnutí a ještě samozřejmě nesmím zapomenout na komentář tohoto dne, respektive na komentář, nejlepší komentář z minulého videa. Tam jsem se ptal, od kdy mě sledujete, tak se mi poměrně zalíbil tenhle komentář, docela mě ji pobavil. A otázka pro dnešní den je poměrně jednoduchá, protože já jsem dneska vůbec nechtěl vstávat, tak se vás chci zeptat, kolikrát vám zhruba trvá, než vstanete, respektive kolikrát se vám podaří odmáčknout budík, než se vám povede vstát. Díky za zhlédnutí, mějte se zatím krásně, čau.